Jirko, v zápase byla výrazným prvkem tvoje bitka s hráčem Kolína Matějem Gardoněm. Vypadalo to, že jsi měl silově navíc, užíval jsi si to? Popravdě jsem si to moc neužíval, protože s Gagim jsme kamarádi, hrajeme spolu v létě inline a popravdě mě to překvapilo, že do toho šel vůbec. Já pak už neměl na výběr, ale bavili jsme se i teď po utkání a říkal, že je naštěstí v pořádku. Měl tam trošku tržnou ránu, takže že bych si to vyloženě užíval, to úplně ne. Bitku jste skončili usmířením. Tento prvek je známý především z NHL. Inspiroval jsi se zámořím? Tak jak říkáte, v NHL, nebo jsem docela fanoušek MMA, kdy je pak hezký, když si ty zápasníci vyjádřejí respekt, takže mi to přišlo jako hezký gesto, ještě tím spíš, že se známe a jsme kamarádi. Dvě třetiny utkání nepadl ani jeden gól. Co vám chybilo k prolomení skórové nuly? Tak ten gól, no, ale musím říct, že na tréninku na tom děláme. Ve čtvrtek máme dobrovolný většinou tréninky a i ty kluci, který těch gólů mají vlastně nejvíc a teď jim to tam trochu nepadá, tak prostě přijdou, trénujou to, takže je jenom otázka času, kdy se prostě vrátíme k těm gólovým hodům, co tady byly na začátku. Naskočil si do dvojnásobného oslabení, byl to jeden z klíčových momentů utkání? Tak v tu dobu asi bych neřekl, ale teď vlastně po utkání se to dá říct, že jo. Vždycky, když vlastně nedáte góla při přesilovce 5-3, tak se říká, že si nezasloužíte vyhrát zápas a dneska se to potvrdilo a je jedině dobře, že se nám to podařilo ubránit. Myslím, že je to snad třetí nebo čtvrtá přesilovka nebo oslabení teda 5-3, která se nám podařila ubránit, takže doufám, že to takhle bude pokračovat. V předsezónovém přípravném utkání s Kolínem také rozhodli vlastně až na závěr nájezdy, než došlo do prodloužení, tak je Kolín těžkým soupeřem? Já si myslím, že jo, mají tam spoustu mladých bruslových kluků, který nevynechají jediný souboj a ukazuje se, že to je většinou prostě bitva. I fanoušci to vědí, dneska byla skvělá atmosféra zase přes 1000 lidí, takže za to jsme jedině vděční a doufám, že to číslo bude ještě furt narůstat. Poslední domácí zápas jste také zakončili prodloužením, tak jak to, že se vám teď tak střelecky moc nedaří na domácí? Nevím, nedokážu říct, ale jak říkám, pracujeme na tom, ty hráči, který od toho, dá se říct, tady jsou, tak to pilujou a jak už jsem jednou říkal, je to jenom otázka času. Poprvé v sezóně jste měli 3 zápasy za sebou proherní, tak byla to dnešní výhra takovou úlevou? Tak já si myslím, tak úlevou asi ano, ale já si nemyslím, že bychom z toho byli nějak špatný nebo na to tolik mysleli, ale samozřejmě dnešní výhra je jedině dobře, zítra máme volno a ten den se tráví mnohem líp, když se takhle to utkání zvládne. Ve středu si vypomohl Kobře Praha, tak nakopl tě nějak tento zápas? Tak já si nemyslím, že by mě to úplně teda popravdě nakoplo, ale já na Kobře jsem loni odehrál vlastně skoro celou sezónu, mám tam skvělé vzpomínky z loňska a jsem vždycky rád, když si tam můžu jít zahrát. Samozřejmě primárně chci hrát tady a být prospěšný týmu tady, ale jsme domluvení, že kdykoliv bude možnost a vlastně volno tady, tak si půjdu zahrát tam, ale je to jedině dobře. Jsem mladý a těch zápasů potřebuji mít co nejvíc.